Pusť! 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 Výborně, super! Výborně! Pusť! To bylo super! No, vidím to! A je superčka, pojď! Pojď! A pojď sem, pís! Pís! A to je super! A, super. Vidíš. Nemáš. Pojď. Pusť, pudlání. Tak, toto bylo výborné. Toto bylo superácké. Pudlání. Pusť. Pusť. Pudlání. Super. Pudlání. Výborně, pusť. Super. Výborně. Poté. Tris. Poté, super. Super, no. Čekaj. Dobrý, drž. Aj, skoro je moje ruky. To je super, ahoj. Super! No? Pojď mi! Aha! Čekaj! Pojď! Čekaj! To je super! No vidíš to! Aj chlapícko, dokusneme pekne. Počkaj, musím to vytrhnúť do ruky, mi dá. Ej. Aj kusáč, pozri sa. Ej kusáč. Hej. Super. No, super. Super. No, dobre. Pačilo. Aha. Ičo. Aha. Idol. Aha. Jajajajajaj. Pojď sa, čo mi chytil. Pojď sa. Aha. Super. Ej, chlapisko. Jajajaj. Aj toto bolo útok. A bolo superácké. A vidíš to. A je super. Aj. A poďme dokusnúť. Tak. Super, Havko. Tak. Super. Aj. Dobre, dokusni sa. Tak. To už mal tréning dneska. Tak, no vidíš to, aj chlapec, výborně, aj superácký pes, dobre, super, jasné, super, pojďme, aj.